Čau, čau. Točím úvod na konci, protože jsem nějak na úvod nemyslel, ale asi by bylo vhodný ho taky udělat. Dneska nás teda čeká, je to divný mluvit o tom, co už jsem měl, absolvoval, ale moje věc, že udělám úvod pozdě. Dneska nás čeká teda běh a pak cvičení, respektive co nás čeká každý den, krom neděle. Já jsem to nezmínil tam v tom hlavním videu. V neděli budu mít vždycky volno, jo. Od pondělí do soboty budu makat. A neděle bude volný den, kde si potřebuje taky to tělo trošku odpočinout, zrelaxovat, takže budu relaxovat přes neděle. Takže pondělí až sobota, jenom čekejte videa. A tak no, tak se pojďte asi podívat, jak jsem dopad. Tak jo, musím říct, že první výběh je kurevsky nepříjemný. Ty první dny budou strašný, ale důležitý je to nevzdat. A když to bolí, tak přidat. A přesně to udělám. Takže trošku šlápnu do kroku. Uděláme si první den jenom pár kiláčků. A budeme postupně přidávat. Takže na konci se koukneme, kolik jsme toho uběhli. Tak jo, jak jste mohli vidět, tak první běh něco málo přes 2,5 kilometru. Samozřejmě moc dobře vím, že to je hovno, že to je sračka, ale přesně proto jsem s tímhle začal, aby se tady ty věci zlepšovaly a doufejme, že den co den budou ty kilometry delší a delší. Zítra už budu chci hodit přes 3 kilometry a takhle to vždycky zvedat, buď o půl kilometru nebo o kilometr, prostě každý den naběhnout víc. Takže teď asi jdu zapsat 2,6 a tempo samozřejmě nic moc, bídných nějakých 15, no přes 15 minut, 2,5 kilometru je to hovno, já to vím. Snažil jsem se jít tak nějak ve stejném tempu, žádný sprinty, prostě v klídku. Je to první den, ty vole, po dlouhý době nic nedělání, přes svátky jsem na to úplně sral. Korona zakázala normální tréninky, takže dokopat se k individuálu bylo těžký, takže je to skoro jak začínat od nuly. Takže doufejme, že zítra už to bude lepší a teď jdeme tam na činky, nějaký kliky, jdem si zacvičit a uvidíme. Tak jo, máme tady závěr a zhodnocení té posledovací části. Tak to je takový, že jsem taky začal zlehka, respektive tu činku, co jste viděli, tak to bylo vždycky po 10. Vždycky zvednout 10krát, tak jak na oba dva ty způsoby a 10 kliků. A opakování bylo 5krát, což znamená 50krát činku na jeden způsob, 50krát na druhý způsob a 50 kliků.
Taky, jak ten běh, je to hovno, ale nemůžeme první den přepálit. Zítra se pokusím dát buď už 7, anebo 6 opakování. 6 určitě, možná dáme 7, ať to držíme na sedmice, jako kubky 7. Protože přece jenom to dělám kvůli tomu, aby se mi na dres vrátilo číslo 7. Protože je to můj post a já ten post hrát prostě budu. Ale to je takový detail. Takže dnešní první den 2,72 km za 20 minut. Hovno. A fitko činka 50x na dva způsoby a 50 kliků. Prostě po 10 pětkrát opakování, takže do příště máme co zlepšovat. Zítra ty kilometry navýšíme, minimálně přes 3,5, aspoň by to chtělo. Tolik asi k dnešku. Říkám, ty videa nebudou nějak extra dlouhý, je to spíš jenom o tom, abyste viděli, co přesně odcvičím, co odběhám, jak to jde pomalu, jak to bolí, ale i přesto se musíte kousnout. A uvidíte sami, že za pár týdnů, za měsíc, za dva, tady budu úplně, úplně v jiné formě a ty čísla budou úplně jiný, takže s chutí do toho a zítra čekejte další video s doufám už lepšíma výsledkama, aspoň o krapet. Nemůžeme čekat, že do týdne tam budu mít, vole, 10 kilometrů a 150, vole, činek. Každopádně, čeho chci hlavně docílit do konce února, tak je, abych měl činku po 10 opakování, co znamená 100-100 a 100 kliků. A až tohle docílíme, aspoň týden, dva to bude fungovat, tak přidáme ještě tady tu malou činku, nevím, jestli je vidět, tak tu tam pak přidáme na každou ruku, vždycky třeba nějaký opakování, prostě budeme stupňovat, ale do té doby si myslím, že stačí bohatě tohle. Takže to je asi všechno, já si jdu dát sprchu a valím do práce. Zatím zdar a zítra. Tak ještě zhodnocení, nějakou dobu, zhruba hodinku po cvičení. Jak se cítí moje tělo, tak to se cítí naprosto výborně po té sprše a teďka se cítím fakt jako nabitej do celého dne. Přemýšlel jsem, že bych to cvičení nechával na odpoledne, když budu mít ranní, protože dneska mám celodenní, tak na celodenní jsem chtěl právě jakoby začít ráno před prací. Ale vzhledem k tomu, jak mě to nabíjí na celý den, tak asi to nechám fakt na ty rána. A prostě si přistanu a protože ten pocit potom. Ráno to bylo fakt strašný, jo, když jsem běžel, to jsem myslel, že odpadnu. Ale potom, když prostě člověk vyleze z té sprchy a má prostě už ten normál, je to prostě super. Nevím, jak se k tomu mám víc vyjádřit, je to prostě super, nádherný pocit, ty vole, a tolik asi jsem k tomu chtěl ještě jenom dodat, takže vidíme se zítra opět u další části.